ještě poslední pohled z druhé strany. To je Českokrumlovské divadlo, kde se teď nehraje. To je krásný modrý nebe, pár bílých obláčků a to nám břinklo přesně 7:30. A tamhle v tom otevřeném okýnku, v tomhle tom, tak tam ještě krásně spinká Dana. Tak ji necháme, jdem na procházku. Pepinko, pojď. Pepinko, pojď, jdem na procházku. Pepi. Takhle nádherně je ráno u vody. To je vejška. Tady Dana stála vedle mistra kůry.
ale nás naštěstí taková sláva jako byt výzdárně nepustila. Úžasně prázdná zámecká zahrada. Blížíme se na místo činu. Tohle je ten žebříček, při kterém mě trnulo. No. Ono, jak se tady nic neděje, tak to Pepinku úplně moc nebaví. Večer by to bylo lepší, viď Pepinko? Že? Se schovávají různé pomůcky. Třeba i klavírák s nápovědou textu. Tak ahoj, možná za rok. Třeba jo. A zatímco my sportujeme, tak Dana rozvěd tohle. Styděla bych se.